Finsko, země ležící na severu Evropy, je známé nejen svou krásnou přírodou a premiérkou, ale také svou armádou. Finská armáda se vyznačuje dlouhou historií, bohatou tradicí a vysokou profesionalitou. A tato země i se svojí armádou se na výročí založení aliance, tedy 4. dubna 2023, stala oficiální součástí NATO. Tím se nejen hranice NATO s Ruskou federací extrémně prodloužila, ale zároveň tím NATO jasně ukázalo, že společenství zemí, které ještě před pár lety hledalo svůj vlastní smysl v obraně Makedonie proti Srbsku a bylo na hraně rozpuštění, opět stojí pevně a přibírá nové členy. Jak silného spojence jsme však ve Finsku získali? Jde o vojenskou sílu, se kterou se musí počítat, nebo jen o chudého příbuzného s příhodnou pozicí, kterého budeme hlavně muset chránit. Zdravím, já jsem Lukáš Čtvrtý a dneska bych s vámi rád mluvil o finské armádě a jejímu přínosu NATO a spojencům. Pokud se vám bude video líbit, tak budu moc rád za nějaký like, případně komentář, ve kterém mě pochválíte a doplníte informace, které bude potřeba doplnit podle vašeho názoru. Samozřejmě se můžete stát členy nebo patrony, zanechat super díky, případně jakýkoliv další příspěvek. Teďka už se ale jdeme podívat na sílu finské armády a její přínos pro naše spojenectví. V průběhu let se finská armáda stala známou svými vynikajícími bojovými schopnostmi a moderními technologiemi, které jí umožňují být úspěšnou v boji proti různým hrozbám. Nicméně hlavní hrozbou byl pro Finsko již od jeho osamostatnění roku 1917 jeho východní soused, Sovětský svaz, se kterým ve 20. století svedlo krvavou zimní válku a ve které přišlo o Karelii a další území. Šikana od Sovětského svazu však přinesla i pozitiva. V celé Evropě dnes nenajdeme jednotnější národ odolnější vůči dezinformacím a ze zemědělského Finska se kvůli sovětskému tlaku stala jedna z nejsilnějších ekonomik Evropy. Sovětská a později ruská hrozba vedla i k tomu, že Finsko vybudovalo podél své východní hranice systém opevnění a z peněz výkonné ekonomiky postavilo armádu. Armádu, která má sloužit pouze k obraně a moc dobře ví, k obraně před kým. A armádu, kterou dnes porovnáme s armádou země, která je rovněž v NATO, má dvakrát více obyvatel než Finsko a podobně silnou ekonomiku. Řeč je o České republice. Podíváme se, jak si naše dvakrát lidnatější a ekonomicky podobně silná země stojí ve srovnání s naším severským spojencem. Pozemní síly. Profesionální finská armáda není žádný kolos. Aktivních vojáků z povolání má asi 24 tisíc, nicméně Finsko nevsází na profíky. V případě napadení může Finsko povolat až 900 tisíc záložních sil, které jsou složeny především z mužů, kteří si povinně prošli vojenskou službou o délce jednoho roku. Najdeme mezi nimi však i tisíce žen, které vojenskou službu mohou absolvovat dobrovolně. Nebylo by však dobré přirovnávat povinnou vojnu ve Finsku k tomu, co znají naši otcové a dědové z Komoušské nalévárny, případně co znají dnešní mladí Rusové, které v rámci vojenské služby pošlou do fabriky nebo do dolu. Většina Finů se na vojnu těší a berou ji jako čest. Výcvik pak pro Fina nekončí jednorázovou vojenskou službou, ale pokračuje pravidelnými cvičeními. A tak můžeme říci, že Finsko může v případě války povolat až 924 tisíc dobře vycvičených vojáků a záložáků. Těm by do rukou dali pušky 7,62 RK-62, kterých Finové mají 400 tisíc kusů v různých variantách a rovněž disponují i 300 tisíci pušek z dob východního bloku, a tedy zbraněmi AK a jejich mutacemi z Číny a východního Německa. Rovněž by jim záda krylo přes 11 000 těžkých i lehkých kulometů, především typu 7,62 KVKK-62. Finové disponují rovněž více než 100 000 protitankových zbraní, především typu Enlav a Apilas, a více než 820 mm minometů a 550 81 mm minometů.
Ve srovnání s Finy má česká armáda jen 28 000 profesionálních vojáčků a sotva 4 000 záložáků. Se stárnoucí generací posledních odvedenců zde pak není nikdo další, kdo by byl okamžitě připraven jít bránit naši zemi nebo spojence, aspoň na nějaké vojenské úrovni. A přestože mobilizační potenciál naší země má být asi 2 miliony mužů a žen, nemáme ani zlomek zbraní, které mají Finové. Obrněné síly. Finské obrněné síly jsou hromadou ocely a pancíře, se kterou je potřeba počítat. Co se týká tanků, těch mají 210, většinou typu Leopard 2A6 a Leopard 2A4. Finsko pak využilo zhroucení východního bloku k levnému nákupu vozidel BMP-2, které výrazně modernizovali a nyní jich mohou na svoji obranu použít 110 a vedle nich dalších 110 vozidel CV-90. Co se týká obrněných transportérů, těch slouží ve finské armádě přes 1200 s tím, že 400 z nich jsou spíše muzejní kousky z východního bloku jako MTLB. Nicméně zbytek tvoří transportéry Patria a Sisupasi. V naší české armádě bychom dnes našli sotva 50 tanků, především T-72, a řádově několik stovek bojových vozidel a transportérů. To je při podobně vysokém rozpočtu na obranu, jako má Finsko, docela smutné. Dělostřelectvo. Finsko je placka plná lesů a jezer a proto je pro jeho obranu kromě snajperů na lyžích a plavoucích BVPček velmi důležité i dělostřelectvo a v tomhle ohledu Finové netroškaří. Na svoji obranu mohou použít přes 600 polních děl a houfnic, třeba 113 155mm houfnic Tampela 155K83 nebo 470 122mm houfnic původem ze Sovětského svazu, známých jako D30. Ovšem i na kolech, nebo spíše na pásech, Finům něco málo drandí. Konkrétně asi 200 samohybných houfnic a minometů, především jihokorejských K9 Thunder a sovětských 2S1 Gvozdika, ale i 18 čistě severských dvouhlavňových 120mm minometů AMOS, který má vzhledem ke svému jménu zřejmě něco někoho naučit, třeba začít toho ve Finsku loket. A dělostřeleckou část zakončíme hezky ve stylu u raketového vojska, jelikož Finové disponují rovněž 40 americkými raketomety M270 a 35 českými raketomety RM70. Navíc má brzy dorazit ještě dalších 70 kusů izraelských raketometů Akular. A když je řeč o raketovém vojsku a Česku, tak je fajn říci, že my žádné raketové vojsko nemáme a naše dělostřelectvo má sílu v rámci vyšších desítek samohybných kolových houfnic. Vzdušné síly. Veškerá obrněná technika se stává snadnou kořistí pro ocelové ptáky z letectva a proto je nutné mít i nadvládu nad vzduchem. Tufinům může pomoci zajistit i přes 150 kusů samohybné protiletadlové raketové obrany, především typu Mempec a NASAMS, a též 200 Stingerů s hojnou zásobou munice. Ocelovou stěnu pak nepřátelským letounům postaví do cesty staré, ale stále užitečné ZU-23, kterých bychom ve Finsku našli přes 1100, a přicmrdávat jim může i 6 kousků ITPSV Leopard 2 Marksman. Opravdu velkou vzdušnou nadvládu vám však zajistí pouze kvalitní letectvo. A tím se Finsko rozhodně pochlubit může a bude moci i nadále. Posuďte sami. Momentálně objednaných 64 stíhaček F-35 by mělo posílit už tak schopnou leteckou sílu složenou z 62 stíhaček F-18 Hornet nebo 400 průzkumných dronů, které samo sebou v případě potřeby mohou nějaký ten granát také zvednout. Finové mají i 13 transportních letadel, z nichž 3 jsou super těžké a tedy i super výkonné Boeingy C-17 Globemaster 3. Pochlubit se pak mohou i 20 vrtulníky NH-90. Ohledně vrtulníkového vojska Finy slušně překonáváme a překonávat v budoucnu i budeme. Nicméně naše neexistující protiletadlová obrana a sotva třetinová síla stíhacího letectva staví Finy opět velmi vysoko nad nás i na poli leteckém. Námořní síly.
Tady se s Finy samozřejmě srovnávat nemůžeme a nebudeme, máme leda čluny. Nicméně Finové na obranu svého pobřeží mohou použít 18 relativně malých raketových lodí o výtlaku 240 a 250 tun. Rovněž dvojici lodí, které jsou určeny ke kladení min, a rovněž 13 minolovek, z nichž nejzajímavější je trojice lodí Cantapa Class, které Finsko nechalo postavit v Itálii mezi lety 2012 a 2016. Přičemž k tomu můžeme připočítat ještě několik desítek hlídkových člunů a nákladních vojenských lodí a máme solidní námořní sílu na tak malý národ, jako jsou Finové. Tohle všechno si Finové mohou dovolit za v přepočtu 135 milionů korun českých. Jak vidíte, NATO ve Finsku získá relativně silného spojence s výhodnou polohou, který se dokáže postarat sám o sebe a navíc může pomoci i ostatním zemím. Česká republika si oproti Finsku nezvládá udržovat ani 1/3 sil a už vůbec není schopna zavést jednoroční vojenskou službu pro všechny muže, a to s rozpočtem, který by se s tím finským dal s přehledem srovnat. A to navíc nemáme žádné námořnictvo. Pes bude zřejmě zakopaný v efektivitě. Peněz je dostatek, ale český stát je zřejmě zhruba na 1/3 efektivity Finska. Dámy a pánové, pracující ve státní správě, máte rozhodně nad čím přemýšlet a rozhodně máte kam progresovat. Dámy a pánové, a tohle byla síla finské armády. Jak jste sami viděli, mají toho mnoho co nabídnout a vy sami můžete zhodnotit, jestli to, co nabízejí, je v rovnováze s tím, co po nás budou chtít, a sice přijít jim na pomoc ve chvíli, kdy budou napadeni. A nejspíše napadeni Ruskem, protože ve finském okolí není nikdo jiný, kdo by ho tak nějak mohl napadnout, a není nikdo jiný, s kým by Finové počítali jako s nepřítelem. Dámy a pánové, dejte mi vědět do komentářů, jak se vám video líbilo, doplňte informace, které myslíte, že je potřeba doplnit, zanechejte like a nasdílejte tohle video i svým dalším přátelům a nadšencům do armády a armádní techniky, i do politiky, to je vlastně takové široké téma tohoto finské členství v NATO. No a napište mi do komentářů i svůj názor na válku na Ukrajině, na rozšiřování NATO, na finskou armádu a všechny tyhle ty věci. Taktéž budu moc rád, když si třeba koupíte triko, zanecháte super díky, stanete se členy nebo patrony, však to znáte, byl jsem moc rád, že jste tady se mnou byli až do konce a uvidíme se zase příště. Čus.